Hele. Ty teď nahrávám. Jaký nahrávám. Hele, tak a jdeme. Ty vole, kurva, dropuji FPS. Komu říkáš kurva, hele, tady je zase nějaká hádka. Admin. Zase vulgár. Tak takhle se mluví na serveru, jo. Takhle mluví admini na Gamesites, vole. Tak, otočím se, čum. Jak zase dostanu kill. Ale, Jak dávat free killy, kámo. za co čejtuje, ty vole? Já nevím. Kill a teď já ne. Free kill. Hele, já nedostal kill. Já si vezmu mic. No, jenom by mě zajímalo. Na tuto čáru. Jak sprostý. No, na to už mi neodpoví určitě. Jak sprostý? Jděte. Čekaj. Čo povie? Děcka. A zase mi nadává, ty vole, to se mi to dá. Nedám ti nič. To jsou děti na Gamesites, kámo. Žiadnu nevýhodu ani nič. Že jsem měl hlas děcka, ty si má hlas děcka, ty kokot, ty si měl, keby si dal helium a koks. Helium a koks. Tak jo, no, jako, ale já mám dojem, jako, že mít hlas, jakože divnej, není nějak zakázáno. Není. A to je zakázané. Ty vole, zakázané. Já už ani nemůžu psát z toho, zakázané. A to je zakázané, odjebu. A potom jim tam, hele, když tak pošli odkaz. Čo si kokot, bábe povie, odjebu. Čo, dobre, brácho, super. Smrdíky kokot. Počkaj. A zase Já to nadává. nahrávám furt na YouTubeko. To je dobře. Nahrávej. Tak jim to pošle, no, ať se kouknou, jaký mají. Dáme status, koukneme na Steam IDčka. Čekaj, to jaký fakt, Steam ID, jak se tam píše. Kdo status do konzole dej. Status? Já myslel, že jenom ID. Ne, status. Vole. Digom. Čo ty? Takže to Nevidím, deví. kdo tady má Steam a kdo tady má Prečo nejde? Jesko. Nejsou určený týmy. Chuť, tak A ten je úplně to- blbej, vole. No, ale tomu se říká férová hra. Musíš chvíľu počkať. More, chod do piče, zapni ten zápas, že bratke, nie sú určené týmy. Oblízal si mi kokoty, vyjebaný debil. Zase nadává. Poďte za mnou, však nejde to zapnúť. Nejde to zapnout. Protože to Slováci neumí Sú zapnout. pravidla, či čo to tam povedal, pozerám diet. No, Slováci, To se co s radši těma. Dík more, dík more. Ježiš, cigánský mluví, to snad ne. Další nadávky do videa, pozdrav, chod do piče. Ale ne chalani, počkajte, dám takto, reštart týmu. Dobre, už sa vám to tento, počkaj 6. Další nadávky do videa. Alebo nie, takto sa vás opýtam, čo chcete vlastne robiť, alebo hrať, alebo čo, napíšte mi, tak tu nič není. Tu nič není pre... Ježiš, já mám zase On je pískaný úplně mikrofon. blbej, vole, on nezná atrakce vůbec. I'm? On nezná Počítačkám? pops, on nezná náhodu, on nezná křeslo Čo elektrický, sa hrá I'm? nic. Digom... On nezná Bohužel, bazén, ale... AVP, Vieš, ten je že moc Smart blbej. more, vieš? Hele, tak Ani co neví, kde je co bys si CT. od něj čekal? To je značka smutných smajlíkov. Tady je CT shop. Povedz. Poďte za mnou. Že bych to už stopl a potom zase... Bochu, on našel bazén, bacha na to. To už se vrací, vole, Inak Franklin, vítam ťa tým. k
Co je to za mě? Chodte všetci traja. Mě spíš jako zajímalo, co... Čekej. Hala. Hala, jsem u CT. Mám povinky, ešte nemôžete. Jako se chceš teď kiknout, co? Hele jo, a nahrávám to, takže bomba. Môžete. Já nahrávám všechno. Jsem u CT, tak já jdu nahrát další video. Bacha na to, Aimer slovenský. Takže jsem u CTček, takže máme tady admina. Plus 15. Plus 15, no. Hezky, jak to jde slyšet do videa, víš, takhle. Jako já si to nějak zkusím položit, hele. To bude vidět, na to. Chuja to je, ještě dneska vyrendruju a dám to na YouTube. Takže teď se mi to hezky nahrává, hele, a mám položený mic. Ale já, tak uvidí se, no. Ale ten Adam svého razí vyrokuje FPS, ty vole. No, tak já nahrávám přes telefon, vej, takže... No, nech to nahráš přes dobu, já to nahrávám přes prax. Ale ono to bude mít taky docela dost, jako třeba giga, já nevím, to může mít za 10 minut. Takže... SOS 5. Prosím tě, proč mi nadáváš? Proč mám prosím tě chodit do piči? Jo, já jsem zalezl. Pustíte klávesnici a myš, jak minulé kolo jsem byl snad teroristu, jestli pokud já dobře vím. No, nevadí. Co ty jsi zkoušel? Neměl jsi mi náhodou puštěl klávesnici a myš? Tak trošku. No, ale nevadí. Čekej, jako proč to zabil? Prievaný retard, sirénu si nezapočul, myslíš, že sa len tak z kokotamu spustila? Prosím tě, mohl bys být ticho, nikdo se tě nic neptal a pokud já vím, tak v pravidlech je, že ty nemáš skákat nikomu do Simonování. Pokud má někdo Simona. Tak CTčka mají poslouchat. Tvoje máma skákala na mě, víš? A takže mi to nevadí. Ochu kámo, to bude dlouhý video na YouTube. No, A dáme to na gameplay. dobře, ale opakuji vám to, co vy byste měli dělat. Měli byste ochraňovat Simona a nevyrušovat ho, pokud dává příkazy. Ty sa chováš jak nejaký inžinier more, že... Prosím tě, já jsem Čech, já nejsem cigán, jo. Takže bych prosil, jestli bys na mě mohl mluvit česky a odpustit si to Jake More. Aha, čo vypráva? Děkuji. Hej, do toho pipiku. Moc krát děkuji, že na mě nebudeš mluvit cigánsky. Dobře. Budu ti moc vděčný. Prečo si mi rozumel všetky slova? Ochu, ty mě tady zabijí, vole. Free killy, vole. A prosím tě, proč mi zase nadáváš? Zkus nějakou léčebnu, možná ti tam pomůžou, že nebudeš tak dementní. Čo si robil zo seba minulé kolo, či minulú mapu sa ďa? Minulé kolo, to jsem dostal od tebe free kill, protože se ti nelíbilo, že já jsem měl mikrofon, jestli si dobře pamatuju. Děkuji za optání, půjdete všichni do boxu. Digo, esto, to je esto. Ochu, seď si, že mi dá free kill, kámo. No, ale čupneš, jo? Free kill, kámo, free kill. Admin dává free kill, ty vole, tak... Takže... Ku TTčkám, že takový tak spolu prázdný. Kurva, že jsem tam říkal to čupneš. Říkal jsi to. Říkal jsem to, teďko jsem ti tady říkal, kurva, ono to tam bude slyšet. Abych to musel jedině vy to. Já jsem to už stopl, no. 15letý dítě na Gamespace má právo, ty vole. Pokud vím, tak by měli dávat právo, co nemám. A je, mi dá hetku. Tak to jsem ještě nezažil, admini na Gamesite si dávají Geek, more. free killy.
Víš čo? Máme. To jsem Tady mluvil ten cigánsky. dává free kill. Nezabijeme ma. Čekaj, natočíme další video, takže... Najdeme si Jsem tě mal ještě tady Pokud ten. je, hele, řekl bych, že tam nevidě všechno. Tak už kámoš mě Jo, jedne. jde to vidět. Já to dám na YouTube, kámo. Voda, a bude tam slyšet i nás dva. Všechno tam bude slyšet a i my dva. To je taková... Já to všechno nahráme. Mě neznáš. No, no. Pokud ten má aim, ty vole. Aim silver noob. No, a tak. On míří moc nad hlavu, ten idiot, vole. On kdyby mířil na tělo, tak by ho aspoň trefil, vole. No, no, tak jako, co s nima, vole. Tak víš co, já to znám z Goučka, že? Silver se jdu skoro. Ty vole. Děti. No, 15 Jdeme. letý dítě, vole, a 3 měsíce na GameSex, ty vole, a je to armí, no to je Tak jsme se tu zase sešli. Takže, do boxu na zadní stěnu tam prostě prosím tě, on se tě nikdo na nic neptal, tak nevím proč mluvíš a používáš voice. Prosím tě, opakuju ti, nemluv na mě cigánsky, já jsem Čech, já nejsem cigán. No už nám facku, už ty buďte nám vyjebaný, hej. Dobře, chceš mi dát facku, Chodov 51, doufám, že mi to nechceš napsat Blask a dal jsi mi facku, že ne? Hej, ne, řekni mu, že bydlíš v městečku Chánov 53. Je Epo pojebaný. Hele, poslouchej, já nebydlím v městečku Chánov 53, jo. A nepodal si to, lebo si sa tak niekto napíše, že sa nespamätáš toho. Ty vole, dementi. Jebu na nahrávání, seru na to, ty to nahráváš určitě. Já to nahrávám furt, ale Hej, poďte klásu sa, my nezabíjajte ma. není Hej, Simon. Beat, môžem sa ťa niečo opýtať? Ale jo. Beat. Ty robíš beaty? Nice. Řekl bych, že ho má pěkně v piči. On je úplně vyjebaný, jo. Takže, pustíte klávesnici a myš, kdo se pohne má kill. Ochu, už dává free killy, kámo. On se pohl, Ne, nepohnul. no, já bych řekl, že ne, ale budíš. Půjdete v čupu do boxu. A v boxu pustíte klávesnici a myš. Řekl si v boxu, ne na zadní stěně. To je dobré. Jsem tam volil lítá jako kota, nedej mu kill. Píča zasraná. Fajn, jak se, vole. Zákazka. Sám budu páčit. Budu asi trochu tvrdší. Dokud jsem zjistil zákazka, komu chcem bych páčit, jako to za mnou velké. To je jinak, to je jinak. No, tak má spít, no. Bez práv by byl asi v prdeli. A my štěpáme na tu scénu a doplňujte pod oknem. OK, dejte běž na velký stupeň. Dejte běž na velký stupeň na stůčku, stát skočí do bazénu ještě jednou snažky o start. OK, bude tam další pojďte, jak se jmenuje. Hej, schválně, vole. Asi nějak jsem skok. Zebra pojď. Zebra pojď. Na svěčku start skočí do bazénu, jednou snažky o start. OK, pojď ty vyjatičkoj ty, zabrali zpátky na tu stěnu. Start. Pokud už slyšel ten hlas? On do něho střílí normálně tady ten kokot. Ochu, to je úplný děcko toto, ty vole. No, co se dá dělat. Když je tu dementní admin, tak... Doufám, že mu za to seberou aspoň práva. Já taky doufám. Ale potom to z frapsu do něčeho hoď a ono se ti to zmenší, víš o tom, ne?
Já to vyrendruju, vole. Takže pustíte klávesnici a myš, kdo se pohne má kill. No tak. A my se nenech sejmout jako vždycky, jo. Neboj. Co já tě viděl, jak jsi přešel celý na co? Já jsem ho taky viděl. Ale nevím, jestli byl zrovna on. No, to byl ten druhý. Okay. OK, takže půjdete do boxu a tam pustíte klávesnici a myš. Máte mezi sebou mezery. Nejsem v boxu. Nehejbej se. Máte mezi sebou mezery. Mezery máte mezi sebou. Tamhle je zadní stěna. Půjdete k zadní stěně. Běž teď, koušo. Ale čupneš. Poslední reakce na čup. Takže půjdete za mnou. Ve velku půjdete za mnou. To je nebezpečný ten geek. Půjdete na stěnu, on na ho free kterou střílem. atakoval. On ho free atakoval, kámo. Ohni ty kokote. Aha, jasně, tak to je free kill, kámo, když mě tam blokuje ten kokot. No, mě se tam normálně doběhnout, no. Takže první reakce na skok. OK, Geek, půjdeš na nejvyšší skokánek a jestli tě hitnu, tak máš kill. Na slovíčko start skočíš. Start. Takže půjde tvůj kolega, Luca. Jdeš na nejvyšší skokánek, jestli tě hitnu, máš kill. Na slovíčko start. Takže si to zopakuješ. Teď. Start. Jak ti tam měří, vole. Ochu, to je moc vypatlaný admin toto. No, demence. Já jsem na něho vzal MP5 bude. Jak do něho ještě střílí ten kokotský admin, ty vole, to nechápu. Co to za dítě? Tak to nevím, nechápu jako. Tady to je jakože je rebel, ne? Že proti všem, ne? S MP5, to ti mají díkla. To je moc asi. Ale jako aim pro mě. Mám mod nějaký. Shark. Tak, ne. Tak nic, dám mod. Přestřelka. Si neolásl mod, jo? Tam má káčku. Jo, no, vlastně to přukám. Hej, počúvaj ma. Ale Stišni radši už, jo. Jaký program? Čekám brouka. Nice, jeden nevíte. Aha, spoty. Jednoho jsem sundal. Program přes co to dělá. On si doplňuje. 15 letý má jenom 9 HP. Co vůbec že by tam na něho šli? On neví, kde jsou auta, vole. On je u bazénu. Jasně, to mě po srdce toto zajíbí. No, Řekneš, že je u aut. ale tohle to nemá cenu komentovat. No ty vole, to budou mít diváci radost. To.
Že by ještě měl VH. Nice. Takže pustíte klávesnici na myš, kdo se po nemá kill. Chvíli to zdrž, já si budem cigáru. Jo. Zakazuju skákat, boxové bejrpovat, čupět a robit pohyby a jakýkoliv animace. Ale no tak, přece nebudem dávat zbraně, ne? Jsem čekal, že někdo bude dělat skóru. Ale to bude dlouhý renderování toho. No. Zapíšeme čas. 1 hodina 35 minut ráno. Tak je sejmu, no. Kurva. Do box na zádosti. Ale příště nevyhraje. Já ho trochu příště zjebu, no. Bude to nějakat. Jed na to, Geek, jed na to. Geek, máš piči, more. Ráta tam na zadní stěnu, nechám tě žít. Čekuji, jak mě dá fíky, no. Ja to si, dig, ja ťa hľadám, že hen tam, kde si kempíš, tam v rohu. Je niekto mikrofon? Řekni, že ty. Máš, všetci práve dobre. No hovor. Čo máš na mluvit? to? No hovor, no. Proč je tady ten kreten dává force free killing? Čo to Jako vyprávaš? teď. Čo povedal? Že ho boli hlava, či čo to tam vyprávaš? Ja neviem. Co to je za Keď ťa boli idiota, hlava, daj no? chýbalgin, kámo. Na to ti nič nepoviem, poďte za mnou. Čiže mňa to nezajíma, že to natáčaš, kámo. Čo mňa potom? Kde na server, kde? Chceš hrať alebo ako? Zvlášť si dvaja, čo si dáme? No nápad. Tady jsou tak skrumpovaný admini, ty vole. Ale ne, Trochu to už je jak na kotelně. Čekej, hele, ten plus se odpojil. No výborně, že se radši odpojilo. Tak ne, on se zase připojil, pozor na to. Zkus Ale dělej, pojď chcete, možná ti to pustí. Jo, jsem u CT. Trošku bordel, no. Mají tady bordel, vole, měl by to, vole, ty malý. Měl by dávat právo od 17 minimálně. To no. Ale on odešel. Jo, jo. Už se vysr na nahrávání. Ale to budu furt nahrávat. Jo, To jí to. ale pak to odstřihneš, ne? Ale to můžu odstřihnout. Co to když chci bylo? reakci. Jo takhle, víš jako jenom, že teďko budem dělat bordel. Tak to není vteč, Tak utečka. ne, tak nebudem Já to ještě. nahraju, Ty vole. koko, to čo je? Já to nahraju, jak mají diváci prdel, že jo. Teď jo. Digon. Jsem cheater a nebojím se toho, ale tak to je koko. To čo je? Však pred tu bol, teraz to není, tak tu. Chod do piče, to čo je? On neumí ani stávat. Kámo, ty musíš mať... Teď už se zas nahrává video. Možno aj horšie. Nekoukáme už ma to nebaví, mňa už to prešlo. Je, pohode, gore. Jako nechápu, co tady jako šišku s tím mám Vy, jaká trubka, more. No, to Dobre, to, kto to to je prostě Bude nebude. prvý na tom No to poslednom je. bloku má... Pepečko. Vážně. To je trochu odsaz, no. Jak to dá, má dolů ještě spálně ty Ale boty? počkaj. Kámo, je mi to ľúto, bol si môj verný hráč. Než To je aim jak piča, já ho chuču na to, jak je křivej, vole. neviem, o čo sa teraz snažíš.
Na mod nějaký. Neboj. Nek, ty si robíš teda srandu? Koho si tu dlho neviděl? Takže dáme si